To si začneme, ne? Tak vás vítám tady všechny. I love you as usual. Dneska jsem přitáhl vzácného hosta, mého dobrého přítele Andrew Vlčka. Já jsem v Americe po léta čet časopis Counterpunch. Dokonce to bylo i v tištěné formě. Ještě pořád je to v tištěné formě. V Cambridge, kde je Harvardská univerzita v Bostonu, tak byl takový stánek uprostřed náměstí cambridgeského a tam prodávali takový zajímavý časopisy a magazíny a i literaturu. A tam jsem si vždycky chodil kupovat ho, ještě před internetem. Jo, internet ještě tenkrát nebyl. Mimochodem, já jsem byl jeden z prvních na internetu. Starý děda šedivý. Jo. To byl internet, ještě jel černobílej, takhle ze zhora dolů. Pamatuješ si na to? A tam jsem si kupoval Counterpunch. A vždycky mi zaujaly články jakéhosi Andrew Vlčka. Vltchecka. André Vltcheck. A po letech mě vrtalo hlavou, co to je za člověka, protože ty jeho analýzy světové situace byly tak strašně brilantní pro mě. A z první ruky, protože ten člověk, ten novinář prostě to psal ze své vlastní zkušenosti ze světa. Tak jsem se jednou osmělil a psal jsem Andrejovi a tím jsme se dali dohromady. Jako. A pak jsme se bavili po Skypeu jednou a on se mi ptá, a odkud si? Já jsem říkal, no původem z Čech. A on povídá, já taky. Jako, a já říkám, počkej. A jsem mu ptal, odkud, kde jsi bydlel? Já jsem říkal, v Plzni, kde jsi dal? A on říká, já také v Plzni. Na Doubravce. Jo. Ještě přijdou rád, zatím jenom tak. Když jsou na cestě, tak je to. Chviličku, počkat, tak já budu jenom tak povídat. Takže to bylo zajímavé, protože Andrej říkal, já taky na Doubravce jsem tady bydlel. Tak jsme to začali probírat a Andrej se teda v Plzni nenarodil. Andrej se narodil v Leningradě, v bývalém Sovětském svazu. A jeho maminka byla... Máma je napůl Číňanka, napůl Ruska. Máma je napůl Číňanka, napůl Ruska. A otec byl montér, vědec ze Škodovky, který tam byl právě na nějaké montáži. Že? Ne, on si dělal doktorát. Nebo si tam jaderný fyzik. Jo, dělal si tam doktorát. No. V té době... No, většinou se jezdil na ty montáže. Jo, takže strašně zajímavý příběh a jeho rodiče sem přišli do Plzně a přitáhli malého Andreja Vlčka. A Andrej tady chodil na základní školu v Plzni. A na gymnázium. No. A má vzpomínky velmi trpké teda na to období, protože to bylo v roce 1968, což asi každý ví, co se stalo v roce 68. Zapátrejte v paměti. Ku podivu jsem se ptal některých z mých studentů na Palacké univerzitě, oni to nevěděli. To už se to zdá jako z minulého století, jakási prastará událost.
Ale 21. srpna roku 68 sem napochodovali sovětská vojska. Skvělý. Budeme mít téměř plno. A pochodovali sem sovětská vojska a samozřejmě každý každý strašlivě nenáviděl všechny Rusy. A Andrew na základní škole Rus mezi českými nacionalisty. A ještě Aziat. A ještě ke všemu Aziat. Takže má strašně trpké vzpomínky na Plzeň, jo? Takže neočekávejte, že bude plakat v dojetí, že opět navštívil Plzeň. Jo? Nicméně vypadá to, že už jsme tady všichni. Tak skvělý, já otevřu dveře. Já jsem chtěl, aby Andrew přinesl svůj pas, protože včera jsem na něj fascinovaně hleděl. Ten je asi takhle tlustý, jak se to úplně roztáhlo ty stránky, na každé stránce asi 10 víc z různých prapodivných zemí okolo celé země koule. Jo. To je strašný unikum, to je takhle tlustý ten pas. A on by to zapomněl na hotelu. No. Já jsem ho chtěl ukázat, že jste se celkem pobavili. Nicméně jsme tady všichni, takže já bych rád přivítal tedy mého dobrého přítele Andrew Vlčka, spisovatele, filmaře, investigativního novináře, který pokrýval konflikty v desítkách zemí po celém světě přímo jako účastník. Je taky spisovatel, napsal několik novel, sbírku básní a žije teď momentálně v Bejrutu, mi říkal. A v Japonsku. V Japonsku má trvalé bydliště a v Bejrutu, v Libanonu. Jo. Takže bych ho rád uvítal zde a... Dobrý den. Moc mě těší, že jste přišli. Já se pokusím mluvit česky. My jsme se domluvili, že pokud mi to nepůjde, tak budeme hovořit anglicky. Já to zkusím. Zkus to, když tak vždycky před. Přesuneme se jednou za rok, když jsem přijedl, nemám skoro žádné zkušenosti s tím, takže, ale tak bear with me, mějte se moc strpení a já si pokusím těch 100 minut odříkat v češtině. Takže, Milane, jak chceš začít? Chceš něco říct o sobě, všeobecně? Já bych chtěl říct taky, že v podstatě my jsme se seznámili přes Counterpunch, což jsou největší opoziční noviny nebo časopis internetový ve Spojených státech, má asi 1 milion čtenářů, ale já pracuji pro nová média, která přímo bojují se Západem, se západní propagandou. Takže já dělám filmy pro venezuelský Telesur ve španělštině a jsem natočil 5 dokumentárních filmů ze Sýrie a Turecka, z Egyptu, z Okinavy v Japonsku a tak dále. A pracuji pro RT, Russia Today, což je ruská televizní společnost, Press TV v Teheránu a CCTV v Číně. Takže pracuji pro všechny velké média, která vlastně stojí proti západní propagandě, která už po léta nebo po desetiletí definuje to, jak vy tady nebo v Americe vidíte svět, nebo taky, jak viděl svět občan, dejme tomu, bývalých neokolonií v Africe, na Blízkém východě a kdekoliv. Takže díky tomu já se pohybuju všude po světě. Já jsem odjel z New Yorku už před 15 lety, vůbec nemám zájem žít ani ve Spojených státech, ani v Evropě. Obě místa mě deprimují jako stará a nová koloniální, jako starý a nový koloniální mocnosti. Takže žiju většinou v Ázii, v Japonsku a v Indonésii. Já jsem
akademicky, já jsem, nevím, jak to říct česky, indonésianista. Takže točím filmy a píšu knížky o Indonésii. Proč? Protože v roce 65 Západ, Spojené státy tedy konkrétně, zaplatili a zorchestrovali převrat tehdy pokrokový Indonésii, kolem 2 až 3 milionů lidí tenkrát zahynulo. Použila se armáda a taky žihadisti a náboženský kádry tenkrát v Indonésii, aby se zničila celá ta koncepce nezúčastněných zemí. Celý ten koncept šel tenkrát z Indonésie a z takzvané Bandungské konference v městě Bandung v roce 1955, kde země Asie, Afriky se sešli a prohlásili, že nechtějí být ani se Západem, ani se Sovětským svazem. Takže v podstatě za to Indonésie byla šíleně potrestaná a vytvořil se koncept, jak zničit pokrokovou zem. Ten koncept se použil později v Chile v roce 73 a v zemích také jako Rusko během Jelcinovy zvůle. Takže de facto Indonésie je pro mě klíčem všeho, co se může nazývat neokolonialismem, takže tam je to vždycky jedna ze 3 zemí, kde žiju. Takže Japonsko je vždycky základní jako báze a potom je to Indonésie a jedna buď to Afrika nebo teďka Blízký východ. Takže jsem po celém světě, můžete se mi ptát během naší diskuze tady na cokoliv, já budu rád, když vám to na to budu moc odpovědět, ale jen pro začátek, já jsem opravdu teďka v těžkém kombatu proti všemu, co jde ze západu, co se týče propagandy, vytváření nových opozičních hnutí, buď to v Sýrii, nebo v Rusku, nebo v Číně, nebo u nás v Venezuele, na Kubě, kdekoliv. Takže my se snažíme přes nová média, pro která pracuji, vlastně identifikovat tu propagandu, která ze západu jde a používat naše média, aby jsme ukázali alternativní pohled na svět i Spojeným státům, že třeba venezuelský Telesur má peníze z nafty, Venezuela je bohatá země, takže my vlastně ukazujeme, naše filmy se teďka broadcastují jak po celé Latinské Americe, tak také v Severní Americe, v Evropě a v Ázii a samozřejmě RT, Russia Today taky. Já jsem právě chtěl pozvat Andre speciálně, já jsem velmi rád, že jsem speciálně kvůli tomu přiletěl, protože já sám prožívám takový contra-cultural shock z té strašné pravicovosti české veřejnosti, která je postavená samozřejmě na médiích a vzdělání, které vám tady prostě samozřejmě společnost předkládá. A já bych strašně rád, abyste se zamysleli, jestli to není relativní, nebo do jaké míry prostě na tom sázet, stavět své světové názory. Jako nevěřte, zkoumejte, já vám budu pomáhat prostě přinést jiné pohledy. Já bych se zeptal André přímo k věci. Jak víte, teď probíhá ten boj islámského státu v Sýrii. Mohl by si něco o tom ICIC říct? Teď v podstatě já jsem už 2 roky, ty ICIC, já jsem je zkoumal, já jsem o nich psal a taky jsem dělal právě dokumentární film pro Telesur z hranice Turecka a Sýrie. Že v podstatě teorie, kterou máme, je, že nejenom ISIS, ale také jiné tvrdé žihádské skupiny, které bojují v Syrii, byly samozřejmě vytvořeny Západem. A byly vytvořeny nejen Západem, ale byly vytvořeny přímo v utečeneckých táborech, jak v Turecku, tak i v Jordánsku. A Pajugin je jeden z těch táborů, který je nedaleko od města Hatay v jižní části Turecka. Hatay je staré město, kde je velmi tolerantní, tam byli všichni
tam žili po staletí šíité a sunny a ateisté a křesťané spolu bez jakýchkoliv problémů. A potom, když začala takzvaná syrská krize a Západ destabilizoval Syrii, tak začal velký proud utečenců už před 2,5 lety do té oblasti. Takže tam se vytvořilo několik opravdových utečenců. Bych tě jenom vteřinku přerušit. Západ destabilizoval Syrii. Proč? Jenom tak pro náš fokus jako studijní, této třídy jako návaznost na Spojené státy a západní její zahraniční politiku. No v podstatě, když se podíváš na celý Blízký východ a tím mám na mysli Afriku nebo včetně Egypta až po Irán, v podstatě, který není arabskou zemí, tak tam se likvidovaly už po desetiletí jakýkoliv sociálně orientovaný vlády nebo režimy. Totiž ten hrozný bordel, který dneska máme v celé oblasti, není proto, že Arabové jsou blbí, nebo proto, že by si neuměli vládnout, a není to ani kvůli islámu. Je to proto, že každá sociálně patrioticky naladěná vláda byla od Mossadeka v Iránu po poválečných vládách v Egyptě byla destabilizovaná a zničena. A to pokračuje až do dneska, takže přestože třeba Saddam Hussein byl podpořen a jeho Baath Party byla podpořena a dosazena přímo Západem, tak v momentu, kdy Saddam Hussein začal stavět úspěšný sociální systém, tak jsme samozřejmě měli pocit, že ho musíme zlikvidovat. A to též bylo v Libyi, to též se děje dneska v Syrii. Takže zůstávají akorát spojenci Západu, jako Saudská Arábie, jako Bahrajn, jako Katar. To jsou země, kde vyloženě vládne tvrdý vahabismus. A zase vahabismus nepřišel jenom z Blízkého východu. Jak se v 19. století pan Vahabi, který byl fundamentální muslim, přišel k Britům a řekl, ono to vypadá, že tady bude revolta. V tom se je dneska Saudská Arábie. A pokud nám dovolíte kontrolovat mozky lidí, tak my vám povolíme, abyste kontrolovali a měli kontrolu přes přírodní bohatství celé oblasti. A Briti řekli samozřejmě. A od té doby vlastně ten vahabismus, to je primitivní vysvětlení toho, co se stalo, ale opravdu vahabismus je podporovaný od té doby Západem, protože Západ nemá absolutně žádný zájem na tom, aby se Blízký východ nebo arabský svět nebo muslimský svět stal sociální, progresivní oblastí světa. Jim vyhovují ty tvrdý království jako Saudská Arábie nebo Katar. A právě Katar a Saudská Arábie dělají bordel po celé oblasti a likvidují jakoukoliv možnou opozici vůči těm starým prozápadním režimům. Ale do toho zapadá Izrael samozřejmě. Lidi, kteří si myslí, že Izrael a dejme tomu Saudská Arábie opravdu proti sobě bojují, tak jsou opravdu na omylu. Sice já nemůžu třeba letět do jakýkoliv země na Blízkém východě s izraelským razítkem, oni nám dávají razítko na kus papíru stejně. A oni Izrael v podstatě neuznávají, ale zároveň jejich zahraniční politika, třeba Saudské Arábie nebo Kataru a Turecka, je velmi blízká a spolupracují s Izraelem hlavně vůči tomu antagonismu vůči šíitské menšině nebo většině v zemích, jako je Irán nebo právě ta Sýrie. Se vracíme zase k Syrii velkou oblastí. Takže destabilizovat Syrii má několik logických důvodů pro Západ. Jednak po tom, co zlikvidovali už Libyi a Irák, to je jediná země, která měla slušné vzdělání a zdravotnictví a fungující systém. Za druhé je to šíitská země a Asad je v podstatě patří do menšiny muslimský, která je vůbec neuznávaná v Sunni většinou v
Saúdské Arábie jinde. Takže mnozí to vidí jako otevřená vrata do Iránu, což je největší booty, což je největší booty česky. No, skvost, který může... Zisk, no. Takže, no. Takže v podstatě to jsou ty důvody. Ale zpátky k těm... Západ ISIS nevytvořil přímo. Tam NATO v podstatě postavilo ty utečenecké tábory a Pajadin je jeden z táborů, který není utečenecký, asi 20 km od hranic. My jsme tam pracovali, já jsem tam byl dvakrát, zatýkali mě tam a já nevím, prostě tam se nesmí. Tam běhají kolem těch táborů a ve městě Hata, jak jsem řekl, který byl vždycky tolerantní, tam běhají saudský žihadisti, katarský žihadisti, normálně z Úzí, tam lidi mají strach, mají hrůzu z toho. A tam se tvrdě cvičila ta opozice. My jsme je pozorovali, já jsem tam pracoval s nejlepším tureckým filmařem Serkan Koç z Ulusal televizního kanálu v Istanbulu a taky s Aydınlık novinami. To jsou média v Turecku, když ještě Hillary Clinton vždycky přijela do Ankary, tak první, co říkala, prosím vás, zavřete ten Ulusal konečně a zavřete Aydınlık. Hillary Clintonová je ministryně bývalá ministryně zahraničních věcí Spojených států. Takže, protože to jsou obrovská média, levicová v Turecku, která vlastně jsou nezávislá a kritizují celý ten turecký prozápadní systém. A další kemp, další láger, ve kterém se, nebo oblast, kde se trénovali ISIS v Turecku, je na letecký základně kousek od města Adana. To je na severu země a tam tu základnu používají jak RAF, britský letectví, taky Spojených států. A potom jsem objevil také, že v Jordánsku jsou dva lágry, velké lágry, a o tom se píše i v médiích Blízkého východu, o tom taky psalo AP asi před rokem, že ta velká agentura tisková Spojených států, že tam se taky trénuje právě ta tvrdá opozice proti Sýrii. Takže já jsem do těch kempů jel před několika měsíci a mluvil jsem s lidmi a samozřejmě ano, o tom to není žádný tajemství. Takže v podstatě Západ vytvořil ISIS a proč potřebuje organizaci jako ISIS? To je to též, jako co se stalo v Afghánistánu během sovětské okupace. Když Západ vytvořil situaci, kdy chtěl Sovětský svaz zničit, takže využil dohod, který měli s Afghánistánem. Vytvořil situaci, kde podle dohod Rusové do toho Afghánistánu museli vejít a pak nasadil tvrdou žihadistskou opozici, nebo začal podporovat kádry jako mužahedíny, kteří se mutovali potom do Al-Kaidy. Takže Osama bin Laden a všechno to byli lidi, kteří vlastně pracovali pro Západ a bojovali proti Sovětskému svazu během afgánské války. Ty organizace jako Mužahedíni, Al-Qaida nebo ISIS, oni jsou strašně důležitý pro Západ, protože nejenom, že splňují první a hlavní roli, to je destabilizovat země, které mají být destabilizované. Ale potom, když se vymknou z rukou, tak vlastně omlouvají přímý zásah vojenský a další v celé té oblasti. Takže potom, co Al-Qaida vyhodila 11. září do vzduchu několik budov ve Spojených státech, tak to potom jakby omlouvalo celou tu válku proti teroru. A globální válku proti teroru. A to tež se děje dneska, že v podstatě ISIS, když neuspěli udělat převrat nebo zlikvidovat Al-Asadovu vládu v Damasku, tak v podstatě najednou oni se stali
skvělou omluvou pro Západ znovu napadnout na Irák, znovu napadnout na Sýrii a navíc vytvořit nezávislý Kurdistán, který v podstatě by byl zemí, která stejně jako Jižní Súdán, v podstatě země, která by byla plně závislá, velmi bohatá země, co se týče nerostu, ale země plně závislá na západním diktátu. Takže situace je velmi složitá, bohužel je to destabilizační proces, který se používá po celém světě dneska. Já jsem o tom napsal knihu a před 2 měsíci jsem ji vydal jako Fighting Against Western Imperialism. A je to o tom právě, jak Západ vytváří opoziční hnutí na celém světě. V Číně, v Rusku, na Ukrajině, v Syrii, ve Venezuele, na Kubě. Takže v podstatě si vybere jakoukoliv zem, kterou chce absolutně změnit podle svých představ a tam začne financovat a trénovat celá velká opoziční hnutí, což to absolutně destabilizuje zem. Všimněte si jenom taková malá anekdota, co čtete teďka o vyjádřeních třeba Francie a Turecka. To jsou 2 země, které jsou součástí NATO. Tak oni tvrdí, no ISIS, v podstatě my musíme bojovat s ISIS, ale zároveň musíme podporovat moderátní, tedy neextrémní anti-asádovskou opozici. Takže oni v podstatě nejdřív nasadí tvrdý žihadisti do absolutně nezávislé země jako Sýrie. Potom vytvoří opozici, která tam vraždí a potom, když tam neuspějí, tak začnou, ještě v té době, co bombardují Sýrii, tak oni v podstatě otevřeně mluví o tom, že chtějí destabilizovat a udělat převrat v zemi, kterou už napůl zničili. No, nedávno Obama jsem četl, že přiznal, že tam učinili určité chyby v té organizaci opoziční vůči Asádovi v Sýrii. Což, když už to přiznal i americký prezident, tak je to tak prostě skandální, jako co dělá ta zahraniční politika za americká, že já se chci vrátit ještě k základnímu tématu mé práce, protože tady to, o čem se bavíme, to jsou jenom detaily, ale já jsem teďka, před 2 lety jsem vydal knížku s Noamem Chomskym, který je můj starý kamarád a mentor. A tam jsme v podstatě spočítali, já jsem používal dva vědce statistiky z OSN v Montrealu a my jsme s nimi spočítali, že Západ zavraždil po 2. světové válce po Hirošimě od 50 do 60 milionů lidí. Takže v podstatě, a to jsou přímý zásahy, včetně Afriky, včetně Indočíny, a včetně indonéského převratu Latinské Ameriky a všechno. Takže v podstatě... Můžu jenom vteřinku přerušit. Noam Chomsky, abych vás hodil do kontextu, jestli ho neznáte. Nedávno tady byl na návštěvě v Čechách, možná někdo zasledoval, pohyboval se tady taky v akademii, v Olomouci byl na Palacké univerzitě. Pravicový tisk prostě do něj šíleně bušil. Můj kamarád Saša Vondra napsal článek, jaký to zoufalec jsem přijel nám něco vykládat. Jako, no, podle New York Times je to největší intelektuál světový 20. století. A New York Times je samozřejmě oficiální americký tisk. Noam Chomsky je lingvista, který vyučoval skoro celý svůj život na Massachusetts Institute of Technology v Bostonu právě. Já jsem se s ním taky seznámil, dělal jsem s ním taky rozhovor, ale je to strašně zajímavý člověk, který se věnuje zahraniční politice Spojených států, napsal asi 30 knih a má úplně fenomenální paměť a
prostě ty jeho analýzy jsou přesný a vystihující. Jo. Tím teda strašným způsobem leze na nervy různým skupinám, které prostě by nejradši, kdybychom zapomněli určitá historická fakta, jo, a nechali si jenom prostě předkládat ty pozitivní, uměle vytvořená. To je jenom taková úbočka Noam Chomsky. Takže on není moc známý všechno. Kdo znal Noama Chomskyho? No tak docela dost lidí ho zná. No a ta naše knížka... Ale jako veřejnost ho tady moc nezná. No. Ta naše knížka se teď překládá do 15 jazyků a včetně češtiny. Takže a ona bude, měla by být už publikovaná buď to koncem roku nebo začátkem roku 2015 tady v České republice. Už je přeložená. A nechceš teda pustit ten trailer? Jo, tak jo. Jo, že mi chcípne baterie, tak já vám ukážu trailer našeho filmu, protože já jsem přivez s sebou japonský štáb do Bostonu před 2 lety a my jsme paralelně dělali tu knížku i film. Takže film je v podstatě naší diskuze. Ve filmu budou všechny mý kádry z vojenských zón a ze všeho. A tady to je jenom 7minutový trailer. Já doufám, že to ještě je naživo. Zkusíme to? Jo. Neříkám určitě. Jo, myslím, že už jde. 6 minut jenom trailer. Three passions, simple but overwhelmingly strong, have governed my life. The longing for love, the search for knowledge, and unbearable pity for the suffering of mankind. The man with whom I discuss the state of our world be described as the greatest intellectual of the 20th century, or the most quoted person of our time, or a courageous warrior against injustice and against the ravishment of billions of defenseless men, women and children all over the world. He could, of course, but he would not appreciate grand words and celebratory slogans. No, between 50 and 55 million people have died all over the world as a result of Western colonialism and neo-colonialism since the end of the Second World War in 1945. To me, Noam Chomsky is a man who also loves roses, who enjoys a good glass of wine, and who can speak with great warmth and tenderness about. Já se omlouvám, nečtěte ty titulky, ono to nějak bere ten systém a sám si to nějak... Nějaký automatický to nejsou naše titulky. To je it's from this machine. No. But it's not from us. Was it from the internet? No, it's not from us. I took it... Maybe I'll show you later. It's not from us. you downloaded it. Yes, I from the downloaded internet. it, yeah. Yes. There can be an automatic feature to translate. Já jsem se zhrozil, co to To je nějaký Google Translator, No. by to měli, takže ty titulky nečtěte. No, on překládá z angličtiny do angličtiny. It's very good news for you. Nečtěte to, jo. You will have jobs in the future as translators. About the people who cross this path in so many places of our planet. A man who knows how to ask questions and who then attentively listens to answers. A very kind person, a caring human being, and a dear friend. Well, I think, unfortunately, there are competitions about the freest genocide. I have been witnessing already the disappearance of several countries in what is called South Pacific
otherwise known as Oceania. There are several islands or several atolls are already becoming uninhabitable. Popular press says that they are sinking. They are actually not sinking. There is a tidal wave that goes over the atolls and they destroy all the vegetation. They basically make these islands uninhabitable. George Orwell had a term for it. These are unpeople. The world is divided into people like us and unpeople. Everyone else, who doesn't matter. He was talking about a future totalitarian society that applies quite well to us. There's a fine young British diplomatic historian who uses the term unpeople in his study of the post-Second World War. It appears that it's much more difficult for local people to point a finger and say this is exactly what is happening and this is who our enemy is. However, it is colonialism. And it's harder to, take say Eastern Congo, where probably the worst atrocities in the world in the last couple of years, 3, 4, or 5 million people may have been killed. And who do you point the finger at? They're being killed by militias. But behind the militias are multinational corporations and governments, but they're stage removed. You don't see the multinational corporations that are using the militias to slaughter people so that they can get access to the coltan that Westerners use in their cell phones. Some are quite direct. So it takes Vietnam, which is the worst crime since the Second World War. It's not just Vietnam. I mean, it went on to the Laos, Northern Laos, on to Cambodia. Much talk about Cambodia, Pol Pot, terrible, but virtually nothing about what led up to it. I mean, in the early 70s, as you know, the United States Air Force bombed rural Cambodia at the level of all Allied air operations in the Pacific in World War II. Of course. And then connecting all this, as you mentioned very correctly, about Congo and Rwanda. I'm just finishing 2.5 hours film where I'm trying to rewrite the official narration or narrative on 1994 in Rwanda, because the investigation that I did for 3 years led me to believe that actually Paul Kagame, the president of Rwanda, was receiving full support from the United States already long before 1994. As you know, Rwanda is very much involved in the massacres in eastern Congo. But of course, yes, both Rwanda and Uganda and our good old friend Museveni. Cynical tongues in East Africa talk about South Sudan as a gift reward to Museveni for his good work on our behalf. But in Congo we are talking about, actually, I was filming in Washington last year, and one of the presidential candidates, then Ben Kalala, told me that we are talking about 6 million to 8 million people. Yeah. So what is the world waiting for? Is 6 million death toll in the Congo, is it enough to attract the world attention? He said, look, in Rwanda about 800,000 people died, and he said, quote, unquote, he said, I feel for them because they are human beings, but the whole world is talking about 1994 genocide. So in Congo we have 6 to 8 million people. Just in the last 2 years? Just in the last 2 years. Takže tady máme trailer vlastně toho filmu, na kterým teď pracujeme. Jak vidíte, pro nás i pro Chomskyho i pro mě otázka Konga a střední a východní Afriky je velmi důležitá. Já jsem pracoval 3 roky na filmu, který teďka ukazuje Press TV po celém světě a jmenuje se Rwanda Gambit.
Tam jsem skoro jako zmizel několikrát, seděl jsem tam v bunkru v Kongu, mě tam zavřeli a byl to dost urputný, ale já jsem pracoval 3 roky na filmu, který vlastně má dokázat to, že o čem Západ absolutně nechce mluvit. A to, že po roce 1995, rok po rwandské genocidě, potom co Rwanda vlastně napadla na Kongo spolu s Ugandou a zahynulo kolem už teď 10 milionů lidí v Kongu. To je nejhorší vlastně masakr, genocida po druhé světové válce. Proč? Protože v Kongu je koltán. A koltán my máme všichni v mobilních telefonech. Je tam uránium, který se používá samozřejmě pro jaderné bomby a jsou tam diamanty a zlato. Takže v podstatě Západ tam nejde přímo, ale Evropa, hlavně Evropská unie a Spojené státy používají armád, podporují armády jako Rwandy, tak Ugandy, která ty masakry dělá na jejich, která ty masakry dělá pro ně. Samozřejmě západní veřejnost o tom nechce nic vědět. A ta dobře informovaná, ta skvěle informovaná západní veřejnost neví absolutně nic, nebo se pokouší o tom nic nevědět. A přitom informace jsou všude dost stižení na internetu a všude, dokonce spojené na OSN před 3 lety publikovali takzvaný mapping report, kde se přímo mluví o genocidě v Kongu. Těch situací máme ve světě hodně. Somálsko, všichni víme o somálských pirátech. Že? Já jsem pracoval v Keni, jsem byl několik let, jsem tam žil. Zrovna jsem dneska odjel z Bejrutu, ale jedna z mých bází bylo vždycky Japonsko, Indonésie a Kenia, teď je to Bejrut. Když jsem byl v Keni, tak jsem samozřejmě psal hodně o situaci v Somálii. Dokonce jsem udělal dokumentární film pro UNESCO tentokrát, ne pro naše levicové média, ale pro UNESCO o tom utečeneckém táboře, který se jmenuje Dadaab. To byl největší utečenecký tábor na světě s 600 000 uprchlíky. Proč je Somálie destabilizovaná? Zase my víme o pirátech. Piráti zase omlouvají absolutně všechno. Víte, proč jsou tam ty piráti? Protože Evropská unie dumping toxic waste. Oni hází toxický odpad. Toxický odpad na pláže, do moře, přímo u somálského pobřeží a ty rybáři, který vlastně, že Somálie tam pobřeží je vlastně poušť se spojuje s mořem, jo, takže tam není nic, to nejsou oázy, tam není nic, to prostě jsou rybáři, kteří tam žili po století, to je jejich kultura a pokud jim zničíte celý pobřeží, tak oni nemají absolutně žádnou možnost obživy, takže samozřejmě se z nich stávají piráti. Ale není to proto, že by to byli muslimové a děsiví teroristi a to všechno. O tom, co Evropská unie dělá v Somálii, se absolutně nemluví. Nemluví se taky o tom, že samozřejmě Kenia už 2krát pomohla vytvořit mírovou dohodu v Somálii a já to vím přesně, protože mám 2 kamarády, kteří byli v parlamentu v keňském právě na té komisi mezinárodní a oni to řídili. V momentu, kdy ty dohody byly podepsané, Západ torpédoval celý ten proces, protože oni nemají zájem absolutně o tom, aby se v Somálii situace vyřešila. Co máme v Africe je absolutně šílený proces dneska, kde už celé země jsou přímo závislí na jak Spojených státech, tak na západní Evropě. Už zmíněná Rwanda, zmíněná Uganda, Kongo, absolutně zničený.
ty režimy, který Západ podporuje, jsou absolutně děsivý. Já vám můžu jenom říct, že asi jste slyšeli o těch masových znásilněních v Kongu. A v podstatě to není jenom znásilnění. Oni ty ženy, když je znásilní 5 dní, když už oni ještě zaživa rozřežou celý obličej a všechno dole, protože mají pocit, že tam schovávají diamanty třeba, tak oni se ani nenamáhají je zabít. Oni prostě jim začnou řezat obličeje a všechno. A je to celý řízený šílenými náboženskými sektami, které zase ta Rwanda podporuje. Je to děsivý. A Somálie, Jižní Sudán, jak teďka víte, to všechno je destabilizované. A v samotné Keni, která byla po dlouhou dobu, Kenia a Tanzanie byly vždycky jako východní Německo a západní Německo. Kenia bylo to západní Německo, vždycky tam byly obchodní střediska, já nevím všechno. Tanzanie byla za Nyerereho socialistická. Takže Kenia, ta slavná Kenia pro západní, v podstatě do dneška je sektářské násilí, tam jsou britské, americké a izraelské vojenské základny na pobřeží, který bylo jediným kulturním střediskem Keni, protože to je svahilské pobřeží, to je muslimské. Dneska je to nejchudší část, protože oni se snaží marginalizovat muslimskou menšinu. Tam normálně, když jsem si půjčil loď a jel jsem na somálskou hranici, já jsem se zastavoval na malých ostrovech a tam mi lidi říkali, rybáři, že mají hrůzu už vylízt na pobřeží, protože tam vždycky ty čluny vojenský, to máš 5 lidí z Keni a 5 třeba Mossadu nebo CIA nebo MI5 a oni unáší ty lidi. Tam mizí lidi v podstatě. Do dneška. To je on the record, to mám oficiálně přímo z parlamentu Keni. A to je tak ještě, Kenia ještě nemá nic, to není ještě extrém, jako to, co vidíme v Jižním Sudánu. Co se Západ snaží udělat ve východní Africe zase je, Kenia napadla na Somálii, aby se do takzvaná Jubaland mohla oddělit. Stejně jako Jižní Sudán, to jsou oblasti, které mají naftu. A to tež se snaží Západ. Francie dneska třeba udělat ve východním Kivu, což je v Kongu. Oddělit to od Konga, dát to Rwandě, aby se to nerostné bohatství mohlo daleko líp kontrolovat. Můžete se zmínit, jsme o tom mluvili, o těch kořenech toho imperialismu západního v Africe, třeba se teď tady na Namíbii. Jo, já vám řeknu něco velmi nepříjemného, co asi vám nikdo neřekne. Já jsem to nechtěl o tom mluvit, ale když už se asi vám to nikdo jiný neřekne, takže vám to řeknu já. V podstatě Jung spolu s Freudem největší psychiatr. A po druhé světové válce napsal, že evropská kultura je nemoc. Že západní kultura není jenom kriminální, ale že je to v podstatě nemoc, která jejím základem je potřeba kontrolovat a terorizovat svět. On to napsal rok po konci světové války. Co taky zdůraznili, že druhá světová válka neměla nic společného, že to nebylo absolutně nic nového. Že celý ten konflikt, který Západ vytvořil po staletí a tisíciletí na celém světě, se vlastně přenesl do Evropy. A jako dobrý příklad já vám dám Namíbii, kde jsem pracoval před 3 týdny. Vy všichni asi znáte teorii, jste politický vědci budoucnosti a všechno. Vy znáte teorii o tom, že německý nacismus vznikl v důsledku toho, že Německo bylo ponížené po první světové válce a že v podstatě ta ekonomická a sociální krize a tak dále vedla k tomu, že se zradikalizovaly různých hnutí a Německo najednou ta krásná země s velkou filozofií a klasickou hudbou a všechno se stalo najednou a fašistickou zemí. Jsem dokázal, že ne, protože v Namíbii, a teďka mi to překládá, zajímavé je, že akademici v Německu mě teďka bombardují tím, že chtějí překládat mý články a publikovat je, což je absolutně absurdní, protože to je jejich
to je jejich úkolem tady to vyšetřovat, ne mým. Takže co se stalo v Namibii? Namibie v roce 1904 až 1907 udělal absolutně děsivý holokaust. Herero, místních lidí Herero a na Mao. Herero zavraždili 80%, a Mao kolem 50%. Vedl to otec Göringa, který byl první gubernátor takzvané jihozápadní Afriky. V té době Německo začalo experimentovat, začalo ořezávat hlavy lidem, uřízli 300 hlav a poslali je do univerzity ve Freiburgu a do berlínského, jedný z největších berlínských nemocnic, to všechno je v mých článcích. V podstatě co udělali, začali studovat genetiku a dokazovat, že německá rasa je nadřazená, že ty negři jsou absolutně jako a miliony let za důvod k té genocidě nebo k tomu holokaustu nebyl žádný. Oni je prostě neměli moc rádi. Jo, nějak se jim moc nelíbily ty místní obyvatele, tak je zlikvidovali. Takže v podstatě to je jeden z mála příkladů, jeden z příkladů, z mnohých příkladů, které existují po celém světě, absolutní děsivý evropský zvůle. A Francouzi v Karibských ostrovech někdy dosáhli 100% úspěchu. Na ostrově Granada, který okupovali Spojené státy v minulosti, protože se jim nelíbila, že byla komunistická, tak tam Francouzi vyhladili 100% původních obyvatel. Poslední ženy, které zbyly, tam skákaly ze skal do moře, protože věděli, co je čeká, jestli jim padnou do rukou. Takže 100% vyhladili. Na Eastern Islands v oceánii, kde jsem taky pracoval, oni tam dosáhli Francouzi téměř 100% úspěchu. Já myslím, že to bylo 97 nebo 98% vyhladili. Takže Namibie je velmi dobrý příklad, protože to je váš soused Německo. A v Německu nikdo neví o tom, co jejich vlastní země vlastně udělala v Africe. První koncentrační tábory se stavěly Britama v Jižní Africe a Němcema v Namibii. Takže ten celý nacismus vlastně nebyl něčím novým. Nacismus nepřišel v roce 1930 do Evropy. Nacismus měl kořeny v takzvané jihozápadní Africe, což je dneska Namibie. Takže zase koncentráky, vyhlazování lidí a tak dále, to existovalo absolutně už po staletí a to je právě ten historický kontext. No, nedávno Britové pod donucením také přiznali nějaký koncentrační tábory. No oni jsou tam. Teďka, když Jižní Afrika je svobodná, jednou z nejsvobodnějších zemí na světě, kde se může, což Namibie není do dneška, ale v Jižní Africe se o všem může diskutovat a tam to všechno je, jo, ty koncentráky tam jsou, Namibii ne, tam je třeba ten Shark Island, nebyl první koncentrák Namibii, tam je normálně diving center, potápěčský ráj pro potápěče, tam není ani monument toho. Co by si se dotknul spojení křesťanství a západní civilizace? No zase křesťanství samozřejmě snad je zodpovědný za největší množství ztracených lidských životů. Já jsem samozřejmě žil mnoho let v Latinské Americe, tam jsem se zradikalizoval a tam jsem psal a bojoval a všechno. Takže když žijete v Jižní Americe a když jste třeba v zemi jako Peru nebo Bolivie nebo Ekvádor a třeba město Cusco, to je nejlepší příklad toho, co křesťanství vlastně tam dělalo. A dělalo to všude, nejenom v Latinské Americe. Cusco bylo staré město
Inků. A Inkové, jak víte, to byla jedna z největších kultur Jižní Ameriky, která sjednotila tam všechno Paracas, Inka, Nazca, ty velké kultury pobřežní a horský. Takže Španělé tam přišli a donutili ty lidi, nejdřív tam je vyvátili obrovský procento těch lidí a pak je donutili k tomu, aby ty jejich chrámy a ta jejich stará města rozbili a použili ty kameny z těch chrámů na výstavbu kostelů. A ty Inkové byli šíleně inteligentní a tam umění bylo daleko vyšší. Ty Španělé byli to byly zvířata ve srovnání s tím. Prostě tam přišli v těch ocelových přilbách a všeho, začali tam likvidovat obyvatelstvo. No jo, oni si bránili, oni nutili stavět kostely, pak malovat, ty malíře nutili k tomu, aby kreslili Krista, Madonu, oni tam spali všechny tu symboliku té hrůzy a utrpení toho, co se stalo lidem v Jižní Americe. Takže do dneška máme dvě takzvané školy umění, Escuela Cusqueña a Escuela Quiteña. Umělecká škola Kita a umělecká škola Cusca, kde do dneška můžete vidět ty hrůzy, co katolicismus učinil právě mezi řádkama, mezi linkama v těch obrazech. A více než polovina obyvatel byla zlikvidovaná v Latinské Americe. A ne všichni byli zavražděni, někteří zemřeli, protože Evropani přivezli nemoci, vůči kterým neexistovala imunita místních obyvatel. V podstatě křesťanství a kolonialismus Evropy šly vždycky a společně. A křižácké výpravy a samotná kolonizace, otroctví, to všechno bylo vždycky křesťanskou, katolickou i protestantskou církví požehnáno. Takže oddělit zločiny imperialismu a kolonializace a otroctví od zločinů církve je, já myslím, absolutně pokrytecké a absurdní. Takže a církev samozřejmě byla vždycky radikálně pravicová z logických důvodů, takže my máme vlastně důkazy těch křesťanských výpadů koloniálních a toho, co je ta podpory církve od samého začátku kolonialismu až vlastně po druhou světovou válku a někdy i teď. Ty jsi syn vědce. No. Včera jsme s ním hovořili, který měl samozřejmě ateistický přístup k životu. Když jsi přijel do Spojených států, jak jsi v podstatě prožíval to uvědomění si, do jaké míry tam náboženství diktuje? Já jsem ve Spojených státech žil v jediném městě a to byl New York a ještě k tomu Manhattan. Takže já jsem měl štěstí v tom, že jsem jako žil v normálním městě. Takže to nemělo nic společného s tou intelektuální a náboženskou hrůzou. Já jsem polovina mých kamarádů tam byli Židi a druhá polovina skoro byli Aziati. Takže tam křesťanství se moc jako... A ty Židi ještě byli ateisti navíc. A to dost levicový ateisti. Takže to bylo... Já jsem moc s tím náboženstvím... Jo, když jsem jezdil na ten jih autem a projížděl jsem, jo, tak tam jo. Tam jsem to pozoroval, ale to bylo spíš jako... Oni New Yorkčani jsou strašní snobové, víš. Já to neříkám, jako, že bych se chlubil, že jsem žil v New Yorku, no, my jsme strašní snobové a tam ta řeka, víš, ten Hudson, co odděluje Manhattan od zbytku Spojených států, je jako... To je taková hranice, takže bohužel, jako já vím, to je šílený. To je svět sám pro sebe, No. To je jako by stát ve státě v Americe. Tak, je to svět celý, je to kosmopolitní a vlastně... Já jsem myslel se dotknout toho, jak třeba při útoku na Irák, na George Bush v projevech vykládal, že mu Bible přikázala útoku právě na ty islámské státy.
No, on se přímo přiznával, no, že tohle je jeho manuál, vojenský manuál. Jako. No, ale jako on taky měl jiný teorie. Přece on řekl, že důkaz Boha je to, že když byl mladý, tak seděl týdny v hospodě a chlastal. A kdyby nebylo Boha, tak by tam seděl do dneška. Takže on měl hodně projevů. Newborn Christian. No, se tomu říká, tomu hodnutí. Nicméně, já myslím, že bychom se mohli teď přesunout do otázek. Tak se začněte ptát a budeme pokračovat v diskuzi. Co by vás zajímalo ohledně Andreho zkušenosti ze světa, ohledně zahraniční politiky Spojených států? Jo, zase mluvil o té podpoře opozice, podpoře západu opozic po celém světě. Tak ty hlavní důvody jsou přírodní zdroje nebo získání vlivu. Já bych před 5 lety řekl o přírodní zdroje, ale to začínám psát z daleko víc filozofického úhlu a já mám pocit, že to nejsou přírodní zdroje jenom. Já si myslím, že opravdu v té kultuře západní je něco zakodovaného, neuvěřitelně násilného a neuvěřitelně, že tam je potřeba prostě kontrolovat. Vy to vidíte teďka ve Spojených státech nebo i Británie. Spojené státy nejsou zdrojem toho všeho. Zdrojem je Evropa samozřejmě, její koloniální kultura. Takže já myslím, že to nejsou jenom přírodní zdroje, i když přírodní zdroje také. Mě to připomíná ty sadistický učitele v Anglii, jak ještě v 19. století nebo i začátkem tady toho, jak měli toto pravítko a žák musel takhle natáhnout ruku a ten učitel říkal shall I, měl bych tě přes tu ruku praštit. Jo, a mě to opravdu, já mám pocit, že to je boj dneska o kontrolu světa, ne kontrolu zdrojů, protože ty lidi opravdu chtějí vládnout. Oni jsou navíc jako kulturní a náboženský fanatici. A oni, pro ně ty zdroje jsou jenom jako cestou, tím krokem k té absolutní nadvládě. Já si taky myslím, že jsme v závěrečné fázi, kdy Západ se absolutně zbláznil, proto by pro nás, pro televizní stanice někde ve Venezuele nebo v Rusku, to je válka. To není dneska, já pracuji tak 25 hodin denně a 8 dní v týdnu. To není už novinařina, to je boj. Jo, a o přežití planety, protože to, co oni dělají dneska, je zcela absurdní. Nejenom, že oni podporují opoziční hnutí, they manufacture them, oni je vyrábějí. Jo, ty celý barevný revoluce, to všechno, když do toho začnete rýt, je to hrozný. Když já vám řeknu dneska, že spousta lidí, kteří analyzuje to, co se stalo v Číně, na tom Tiananmen Square, že to mělo stejný kořeny, že ta opozice byla placená částečně, tak si spousta lidí tady bude myslet, že jsem se zbláznil. Ale je to jenom proto, že ta informace, kterou lidi v Evropě a ve Spojených státech a na celém světě dostávají, je absolutně jednostranná. No. Takže já vrátím se k vaší otázce a nejsou to zdroje, je to daleko víc než zdroje. Je to kontrola nad světem. Mě napadlo, když hovoříme o západu, tak tím teda myslíme zejména Evropu a Spojené státy. Ano. Tak dají se zobecnit ty dva světadíly do západu, jakoby jsou zájmy? Dají, protože v podstatě Spojené státy, a o tom psal taky Chomsky, já s tím souhlasím, Spojené státy jsou vlastně velká větev evropské koloniální kultury. Takže to, co dělají Spojené státy dneska, je absolutně podobný a stejný jako to, co dělala Evropa po století, akorát, že to dělají dnes vulgárněji, než to dneska dělá Evropa, nikoli však vulgárněji, než to dělala Evropa v minulosti.
celá propaganda, celá justification, ospravedlnění toho, co Spojené státy dneska dělají, dejme tomu na Blízkém východě nebo v Africe, jsou stejná ospravedlnění, která britská nebo francouzská říše používala po staletí. A terorismus a celý koncept terorismu je vlastně také braný z dob, kdy terorismus bylo cokoliv, co vlastně stálo proti koloniálním zájmům a samozřejmě Evropy. Samozřejmě víte, jak fašistický Německo nazývalo třeba partizány Jugoslávii. Byli teroristi. No a v Nové Anglii, kde jsem žil ve Spojených státech, tak teroristy nazývali americké indiány, kteří bojovali proti zabírání svého území těmi přistěhovalci z Evropy. Takže byli také teroristi v podstatě v jejich očích. Samozřejmě. Takže my máme tady to, o čem se Chomsky zmínil, to, o čem George Orwell už psal a před mnoha lety, že svět se dělí na lidi, to jsme my, a na nelidi. People. A to jsou ty druzí. Takže vlastně celý západní koncept a společnosti v Evropě nebo ve Spojených státech je postaven právě na to. I ty pokrokoví lidi někde v Paříži, kteří se scházejí v kavárnách a strašně ještě čtou Sartra, Camus. I ty lidi, když začnete do nich trošku jdete hlouběji do toho, tak dělí svět na lidi a na lidi. Já jsem strávil 3 dny v Paříži teďka s mými překladateli tam a s mým literárním agentem a já jsem se dost jako zhrozil. A já tam jezdím často, mě překládají a mají mě moc rádi, ale to dělení lidí na 2 skupiny je absolutně jasný. Já vám dám příklad takový. Otázka. Můžu jeden příklad? Sovětský svaz a Stalinova doba. Tady se o tom píše a mluví, jako kdyby šlo o něco, co bylo absolutně vytržené z kontextu historie. Já vždycky odpovídám na to, a do jaké míry byl stalinismus brutální tím způsobem, že pokud někdo chce zakázat komunismus, tak musí taky zakázat parlamentární demokracii a ty parlamentární monarchie. Protože pokud bychom se dívali na celý svět jako na svět lidí, kdy cena lidského života je stejná, v tom případě lidi, kteří byli zavražděni evropskou parlamentární demokracií a království v koloniích, dejme tomu Francie nebo Británie v té době, nebo za krále Leopolda II. V Belgii, kde vlastně 10 let předtím, než přišel k moci Stalin v Rusku, zavraždili dalších 10 milionů lidí ve střední Africe tím, že jim odřezávali ruce a pálili lidi ve vesnicích zaživa. Tak samozřejmě Evropa v té době zavraždila nesrovnatelně větší množství lidí než Sovětský svaz. A to Sovětský svaz ještě vlastně byl napadený předtím jak Británii, tak Francii a Spojenými státy. Takže de facto buď co se díváme na lidi jako na lidi a pak každý lidský život má stejnou hodnotu. A nebo to skončí tím, že nelidi budou muset bojovat proti lidem za svý vlastní přežití, což se začíná dneska dít. Další dotaz, tady jsem viděl. Já jsem se chtěla zeptat, jaký je váš pohled na to, co se dělo a děje na Ukrajině. Já jsem na Ukrajině... Můžeš opakovat otázku? Jo, pardon. Já jsem na Ukrajinu jel a... Co se děje na Ukrajině, je dotaz. Jo, dotaz byl, co se děje na Ukrajině. Já jsem na Ukrajinu jel a já jsem tam byl 2krát v poslední době. Jednou předtím, než Západ učinil převrat na Ukrajině. Já jsem tam měl velkou výstavu v Kyjevě, fotografii a nevím co všechno.
přednášel jsem tam. A takže mý přátelé na Ukrajině jsou, v podstatě oni nejsou Rusové, to jsou Ukrajinci, oni jsou z levice, oni ani nejsou z toho Ruska moc nadšení. Takže, ale já jsem to letěl potom po druhý, po tom převratu a jel jsem 3000 kilometrů po celé Ukrajině z Kyjeva na hranici s Transnistrií, Oděsa, Krivoj Rog, tam co mají ty horníky. Mluvil jsem tam s babičkama na vesnicích, který vzpomínají ještě s láskou na Sovětský svaz, že tam nemají už ani vodu, ani elektriku, ani nic. A skončil jsem v Charkově na ruské hranici, kde jsem fotografoval ukrajinský tanky a neviděl jsem ani jeden ruský. Ne, že by tam nebyli, já nevím, jestli tam byli. Můj názor je takový, v podstatě my, který známe třeba země jako Bulharsko, který je přímo v Evropské unii a kde vlastně už neexistuje nic, tam už se nic nevyrábí, tam jsou vesnice na prodej za $100 nebo za 100 euro. A tak asi chápeme tu vládu Ukrajiny, která vůbec ani nebyla proruská nebo levicová. Ona prostě odmítla podepsat tu dohodu s Evropskou unii o tom, že Evropská unie bude mít přístup k fabrikám a k dolům a ke všemu a Ukrajinci nebudou moc ani jezdit za práci ani za turismem do Evropské unie. To byla absolutně nelogická dohoda, kterou zase Západ chtěl, nebo Evropská unie chtěla mít další zem, kterou by mohla absolutně vykořisťovat. Takže oni to nepodepsali, pak se destabilizovala celý systém, podpořili se pravicový hnutí tam a bojívky a máme tam to, co tam máme teďka. Takže já to vidím jako další projev západního terorismu a destabilizace do jisté míry nezávislé země, protože ona asi nebyla ani předtím 100% nezávislá. Další dotazy, prosím. Já bych se chtěl zeptat, mluvili jsme v podstatě teďka o té západní kultuře, o těch západních zemích, ale jako je to východ, když vezme Asii, třeba velmoc jako Čína. Čína je... chtěl si ale Čína je nejmíru milovnější velká velmoc, která má jako Rusko a Latinská Amerika dneska absolutně negativní propagandu, což je vlastně industrie, to je průmysl, propaganda proti Číně. Já v Číně pracuju hodně a my jsme tady s bratrem Kohoutem o tom hodně teďka mluvili, že v podstatě on tam udělal různý happenings v Číně a mě dělá Tsinghua, což je největší univerzita v Číně, dělá semináře mý práce, já tam furt lítám. A de facto, co je zajímavé, na čem se shodujeme, je, že tam je daleko větší svoboda než na západě, což je absolutně zase něco, co se nemůže tady říct. Třeba Peking má takzvanou čtvrť, která se nazývá 798, což bylo číslo obrovský zbrojovky, která zaměstnávala 50 000 lidí. A čínská vláda to dala umělcům. A tam se dějou věci, o kterých si ani neumíte představit. Tam je fakt to možná 200 nebo 300 galerií, tam jsou avantgardní divadla, kde se diskutuje všechno. Tam je umění absolutně zapojený, tam se diskutuje, kolik lidí, kolik chlapů tam je racionálně vůči ženám, tam se kritizuje čínská vláda, tam se kritizuje západní imperialismus, tam se kritizuje všechno. A tam politika vlastně, já jsem zrovna diskutoval čínský umění s ředitelem White Rabbit Gallery v Sydney v Austrálii. Chlap, který byl vzdělaný v Cambridge a ten mi řekl, no, pokud chceme politické umění, tak musíme ho importovat z Číny dneska, že v Austrálii neexistuje. Takže v podstatě Čína nenapadla na nic a na nikoho po druhé světové válce, akorát na Vietnam, což byla absolutní chyba, protože oni vlastně
potrestali Vietnam za to, že osvobodilo Kambodžu od západem podporovaných Khmer Rouge, rudých Khmerů. A já jsem teďka byl na Filipínách a tam jsem dělal vlastně rozhovor, to je všechno najde. Mluvil jsem se dvěma velkými akademiky, manželka Teresa a Ed Tadem z Národní univerzity Filipín a ty mi přímo řekli, že zase celý ten konflikt přes ostrovy s Čínou, to je absolutně konflikt, který je placený a vytvářený Západem. Totež, já žiju v Japonsku, když jsem dělal film o té Okinavě, to je totež, oni provokují Čínu stejně jako provokují Rusko. Čína je, oni nasazují ty země v jihovýchodní Asii, které jsou ekonomicky závislí na západ proti Číně, elita je za to placená. A tak dále, takže já nevím, Čína je nejmírumilovnější země na světě. Když jsem žil v Africe, na východním pobřeží Afriky v Keni, tak vy asi, já nevím, jestli o tom víte, a lodě Číny, kdy Čína byla daleko bohatší než Evropa, lodě Číny s kanóny a se vším se plavili na pobřeží Afriky už století předtím, než tam dorazili Evropani. Čína nikdy neokupovala Afriku. Oni přivezli sebou vědce, písaře a dárky. A na dnešní dobu politicky nekorektně ty písaři napsali, no oni nejsou připraveni k tomu, aby s námi navázali kontakt. Tak jim tam nechali dárky, napsali o tom, jak to vypadá a odjeli. 3krát. 3 obrovské expedice čínských lodí. Jedna z nich ztroskotala. Ty lidi se tam oženili a na těch ostrovech právě kolem Somálie tam dneska žijou lidi, v Keni, který vlastně vypadají jako Číňani. Takže ale v podstatě kolonialismus čínský neexistuje. Stejně jako absurdní věci taky, když se podíváte blíž na takzvaný kolonialismus Sovětského svazu. A já zase asi se dotýkám teďka něčeho velmi explozivního, protože jsme v České republice. Dej si pozor. Já si dám pozor, no, ale v podstatě jako to, co říkal Chomsky, v podstatě, když srovnáváte okupaci Československa nebo Maďarska s našimi okupacemi, v Salvadoru, v Chile, v Argentině, v Dominikánské republice, tam se znásilňovaly děti před rodičema, těmi death squads, který těmi eskadrony smrti, které byly v podstatě trénované ve Fort Bennings. A rozdíl mezi životní úrovní mezi Prahou a Moskvou i po 68. byl ve prospěch Prahy možná 40 nebo 50%. Rozdíl mezi životní úrovní kolonií Spojených států, jako byl Salvador třeba a Washingtonem, byl možná 80krát po okupaci. Ty hrůzy a koloniální struktury nebo neokoloniální struktury západu nesrovná, a to platí v západní Evropě. Československo nebo Maďarsko se nedá analyzovat, pokud se nepodíváte, jak Západ v podstatě použil fašisty po druhé světové válce, aby vykolejil volby ve Francii, v Itálii a v Německu. O tom asi víte. Já jsem o tom psal v Paraguaji, v Argentině, kde ty děti nácku ještě žijou a chlubí se, že mají zlatý zuby židů z koncentračních táborů, protože potom, co mlátili a vraždili levicové strany v Itálii, ve Francii a v Německu, tak jim Brití a Američani domluvili únik do Paraguaje, do Argentiny, do Chile. Jsem tam bojoval ještě s tou Colonia Dignidad, čili tam normálně ještě žil Bormann a tady ty lidi. Jo, takže de facto Čína, Rusko, nikdo není svatý. Ale zase ve srovnání s tím, jak se chovali ke svým podřazeným národům, a to už nemluvím o Turecku nebo o řecké diktatuře, který Spojené státy podpořili. To Řecko ve srovnání Maďarsko předtím jako docela ztrácí barvu. A to tady byl Chomsky, jestli jste si teda právě všimli, a
Chomsky někde v Praze na univerzitě řekl, že utrpení disidentů českých je v podstatě směšné oproti těm strašlivým prostě masakrům, co dělal Západ při vyšetřování prostě různých svých opozičních jakoby nepřátel. Já jsem viděl nějaký a tady čeští disidenti mohli proskočit stropem, jako steky. Jo. Pan Chomsky zlehčuje utrpení za komunismu, vždy to tady bylo hrozné. Jako těch obětí, když si to vezmete, tak je na prstě počítaje. Jako jenom mezi chartisty to byl akorát Patočka, který po výslechu až doma dostal infarkt. Jako, jo. A to je jediná oběť jako disidentského hnutí prakticky. Jo. No a vrátím se jenže ta propaganda porevoluční z toho tak strašně začala týt a tak strašně napumpovala to do takových gigantických rozměrů. Pořád vás děsí v televizi, jak to bylo strašný, estébáci všade, šedivý pláště, zatýkání a tak dále. A podívej se dneska Čína, Hongkongu, když se díváte na zprávy nebo čtete ty agentury, tak no to začíná, nebo Economist, absolutně pravicová publikace v Británii. Já je čtu samozřejmě, protože chci vědět, co se píše zpráva, tak začínají jako po děsivým zásahu proti hongkongským disidentům, ale si myslíte, kolik lidí zahynulo? Ne, oni použili plyn slzný. Dneska máme diktatury jako v Egyptě nasazený Západem, kde já mám polovinu mých kamarádů teďka jsou někde pod zemí a tam zahynulo během několika prvních dnů v Káhiře po převratu zahynulo víc lidí, než zahynulo dokonce i v Chile po 11. září roce 73. A o tom se nemluví, protože to jsou naše diktatury. Další dotazy, prosím. Dejte se. Smršť rukou, chci vidět. Jak je to možné, že to dělení prostě na západ a východ, že ta pravice sklízí takové úspěchy teď v posledních čtvrtstoletí? No právě já si nemyslím, že je sklízí, já myslím, že my jsme strašně efektivní. Teď akorát právě ty alternativní média a ta koalice a svobodných zemí, které bojují proti západu. Takže já mám naopak, já jsem velmi optimistický. Já vám povím takový vtip, no to nemá nic společného tady zase s nějakou vysokou politikou, ale vždycky, když jsem se někde ptal, jenom abych vám ilustroval, jak se vidí situace ve světě, jak se vidí tady v Evropě a na západě. A já jsem dřív, když se mi někdo zeptal, odkud jsem, tak já jsem nevěděl, že já jsem vlastně na čtvrt Aziata, já žiju v Asii, já jsem americký občan a narodil jsem se v Rusku. To byla nejhorší otázka, odkud jste, protože já nevím, opravdu. Já jsem internacionalista a nakonec, teďka jsem byl u Holiče v Bejrutu a on se mi zeptal, odkud jsem. A já jsem mu řekl, já jsem z Ruska. A tam se dva chlapi zvedli a přišli a dali mi pusu. Protože jako v těch arabských zemích se to nějak, ty jsi odtud, kde jsi se narodil, jo, takže to je jednodušší to nějak tak odpovědět. A totož jsem udělal v Namibii, jo, a tam mi poděkovali za to, že jsem bojoval, že moje země bojovala za nezávislost proti apartheidu v době okupace Namibie, pro západním jihoafrickým apartheidem a tak dále. Takže já tím chci ilustrovat, že ten svět se vidí jinak třeba někde ve Windhoeku, nebo v Bejrutu, nebo v Paříži. Tam nás vidí do dneška v Latinské Americe taky. Tam se dívají na Venezuelu, na Kubu, na Rusko, na Čínu jako na země, který bojují proti západní zvůli. Mohl by si... Dotazy? Vám nechci brát slovo, protože je to váš host. Dejte se. Nemusíte souhlasit. Doufám, že je tady spousta třeba lidí, kteří nesouhlasí.
Řekněte, proč nesouhlasíte. Nějaký komentář? Další dotaz? Mohl by se zmínit třeba o roli socialistického Československa v Africe a jiných zemích? Zase se právě o tom bavili. Tady je další kontroverzní asi tady úhel, jak se na to můžeme, nebo nemusíme, ale můžeme dívat. Československo během takzvané studené války v podstatě udělalo neuvěřitelně mnoho dobrýho pro okolní svět. Včetně tedy podpoře boje za nezávislost od západních kolonií a výstavu průmyslu a tak dále. Já mám bohužel pocit, že takzvaná opozice a ta sametová revoluce nebyla tak jenom kvůli svobodě, ale to bylo spíš proto, že se země, která vlastně bojovala za svět, který byl kolonializovaný a který trpěl, že československý národ nebo část jeho se chtěla jaksi připojit k koloniální části světa a stát se součástí zase té staré evropské nebo západní koloniální kultury. Takže já se na to dívám dost cynicky tady z toho. Já si nemyslím, že šlo tolik o svobodu. Ono té svobody asi tolik není a nebylo ani tenkrát a není ani tolik teď. Protože teď informace je dostupná, ale informace a znalost neovlivňuje vůbec nic, co se děje v zemi. Takže já mám pocit, že vlastně to bylo trošku závis toho, že místo toho, aby Česko mohlo být součástí té koloniální kultury, takže vlastně utrácelo svý vlastní peníze na to, aby pomáhalo, a svý vlastní peníze a taky schopnosti na to, aby pomáhalo okolnímu světu. Takže dotaz? Nepřišlo někomu něco? Takže na závěr, protože máme 10 minut. Tak to jsme jasně, no. A česky ještě. Česky, já to, jak jsi si osvěžil češtinu. David. Yeah, I actually have a question for you guys. I would like to hear from you. How do you imagine that most of your parents, people of your parents' generation, would react if they were here listening to Moshe? Anybody can answer that. What would your parents, people of your parents' generation, or your parents say if they heard today's lecture? May I say? Sure. Actually, I'm from Ukraine. Okay. And these days we had a lot of discussions with my parents about education in Ukraine, and I can say that if they had a chance to hear you, maybe they were dissatisfied with some facts. But actually, everything was so said precisely, and like you explained it so well, that I don't think that they would be arguing that much. I just want to say that according to those last events in Ukraine, people in Ukraine don't want to be with Western part or just with EU or with Russia. We just want to have our own land where we are proud to say that we are Ukrainians. Yeah, I agree with you, because that's what I said. I work with Borodba group, which is not pro-Russian actually. Borodba is socialist Ukrainian movement, which is actually fighting for independent Ukraine. So I mean, my buddies from Ukraine were not even necessarily supporting the Crimea arrangement, you know. So you know, I'm internationalist. I'm not pro-Russia or pro-West. I mean. The problem is that when people are trying to divide those events on black and white, it's not like that. We are not pro-Russian or pro-European. It's like people want to be freedom and
want to live normally. Yes. People want peace of mind and secure of the future. Yeah, but also the problem is that the initial push in Ukraine was the coup. So that's the problem. You know, Ukraine really didn't have a chance to decide on its own, because also later elections were boycotted by the East. Have you heard about the organization National Endowment for the Democracy? No. They opened about 50 offices in Ukraine. About 10 years ago, it's the American organization, a right-wing organization, financed by the US government, to sort of infiltrate, you know, the country. It's one of them, and for example, that Senator John McCain used to visit Ukraine, by his extremely right-wing part of the US government. My jsme chtěli počítač, takže já bych vám ukázal fotky. I will show you the photos from here. What kind of religious fanatics and you know, extreme right wingers were used by the West during the on Maidan and everywhere. But you know, it's a detail. But yes, I agree with you that it should Ukraine should decide on its own. Na závěr bych se chtěl zeptat, jaké navrhuješ do budoucna řešení? Kombat. Já si myslím, že se Západem se už nedá vyjednávat. Já si myslím, že musí být přímý boj jako v Latinské Americe, jako v Rusku, jako v Číně. Já si myslím, že každý nový vojenský plavidlo, který produkuje Irán, nebo Čína, nebo Rusko, nebo Venezuela, já to vítám. Protože Západ není schopný už se udržet. To je, a jediný, co ho ještě udržuje, jsou země, které mají jaderní zbraně, jako Severní Korea, takže na ně aspoň nenapadne. Proč bych měl já mít strach třeba z jaderných bomb Iránu, který nikdy na nikoho nenapadne? My jsme napadli na něho několikrát, udělali jsme převrat proti Mossadekovi, podpořili jsme Saddáma Husajna a Irák, který napad na Irán a zlikvidoval kolem 1 milionu lidí. Irán nenapadl nikdy na nikoho. Ale my věříme v tom, že zase, protože my jsme lidi a oni jsou nelidi, takže my můžeme mít bomby, nehledě na to, že jakou máme koloniální historii a oni ne. To jsou neracionální absolutně řešení. Já vám chci dát několik vizitek, ale já jich mám tak jenom 10. A tam je můj website na všechna elektroní pošta, takže kdo opravdu má zájem o to, co dělám, tak já tady nechám nějakých možná... Takže asi za 4 minuty konec, no, takže asi poděkujeme Andrejovi za návštěvu. Že jsou ve světě lidi, kteří prostě vybalancovávají věci. Jo? Jestli ti lidé mají absolutní pravdu, je samozřejmě na vašem zvážení. Ale jako by ta vybalancovanost v dnešní době, kdy se to převrhlo zase takhle strašně, je nesmírně nutná. Děkuji za návštěvu. Vidíme se na příští přednášce. Jo? A na cvičení. Díky, že jste přišli. Takhle je můj nepočet. I love you. Let me hug you.